Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se dnes společně, abychom se podívali na letošní období blíženců. Blíženci se blíží, ale teď v tuhle chvíli jsme ještě pevně opřeni o energie bičí, které jsou v těchto dnech, kdy natáčím, skutečně poměrně dobře hmatatelné a můžeme se v nich dobře ukotvit. A je to dobře, protože ten blíženec zase přinese období, které můžeme považovat, řekněme, za rušnější. Takže jako obvykle se podíváme do některých z těch zajímavých dnů, které souvisí s fázemi Luny, na tedy novoluní a úplněk, respektive teda v opačném pořadí, protože v období blíženců nás čeká nejprve úplněk, a to úplněk ve znamení Střelce v neděli 4. června. A potom novoluní, blíženecké novoluní v neděli 18. června. No a po blíženeckém novoluní už potom je pár dní k letnímu slunovratu, kterým vlastně celé období blíženců končí. Takže podíváme se k těmto jednotlivým dnům, k těm energiím, co tam lze, řekněme, očekávat, předpokládat. A pak se podíváme na téma blíženců, které je tématem protikladů, tématem věcí, které se přitahují a odpuzují zároveň, což nám připomíná vlastně fungování vesmíru jako existence, jako bytí, který je nekonečný ve své konečnosti. I tam spatřujeme, vnímáme takové to až protivenství, které ale nemusí být protivné. A blíženecké téma je téma chaosu. Takže slovo chaos je jedním ze slov, na které se dnes společně podíváme. A podíváme se na to, jak se chaosu nebát, jak jeho energii využít a k čemu v sobě, ve svých energiích, ve svých úrovních svého bytí, můžeme právě tu blíženeckou energii chaosu využít, řekněme. Takže z těch dní nejprve je to úplněk ve Střelci 4. června. Po celou dobu období blíženců se nacházíme na ose blíženec-střelec a blíženec je znamení převážně vzdušné, byť právě vzhledem k takové určité chaotičnosti těch energií vypozorovat u blíženecké energie přesně, který z živlů je tam převažující, nebývá vždycky úplně jednoduché. Ten vzduch je převažujícím živlem blíženců, ale ostatní živly bývají přítomné, řekněme, v těch energiích ve velmi nevyváženém, nestabilním poměru. Ale bývají tam vždycky všechny a hodně se to proměňuje, což je právě jeden z důvodů, proč to vnímáme chaoticky. Střelec naproti tomu je energie, která spojuje vzduch a oheň. Samozřejmě střelec je ohnivé znamení, ale nese v sobě také hodně vzduchu. Často přirovnávám vlastně střeleckou energii k šípu, který letí zapálený vzduchem. Takže jak ta blíženecká energie samotná, která je taková rušnější, pohyblivá, tak i ten střelec je o pohybu. To znamená, že to spojení energií blížence a střelce lze považovat vždycky za období, které umožňuje pohyb v životě, posuny. A zejména v oblasti mysli, v oblasti mentálního těla, protože ten vzduch v nás, v našem těle, reprezentuje naši mysl, naše myšlenky. Ten úplněk ve střelci bude zesilovat náš oheň, tak jak máme všechny čtyři živly také v těle přítomné, tak ten střelecký úplněk může výraznějším způsobem posílit náš oheň, to znamená naší tvůrčí energii. Chuť a sílu něco udělat, něco říct, někam jít, chuť provést změnu v životě. A zase, stejně tak jako všechna znamení letošního roku 23, sedmičkového roku, je tématem celého toho roku efektivita, která vede k pocitu osobního štěstí. Číslo 7, tak jak letošní rok je sedmičkový, považujeme za šťastné číslo dost často. A právě je to z toho důvodu mimo jiné,
že když nám náš život dává smysl, když je pro nás dostatečně efektivní, cítíme se šťastní. Takže to, ten pocit toho osobního štěstí je vytvářen také tím, že se nám život, náš vlastní život, naše bytí zdá dostatečně efektivní. A aby tomu tak bylo, potřebujeme, a říkám to tu pokaždé, umět si stanovit priority. A každé to období letošního roku nám umožňuje stanovit si priority v určité oblasti nebo rozměru svého života, v určitém aspektu. A v té blíženecké energii tam vnímám dvě taková témata, která souvisí s tou nutností stanovení priorit nebo možností. Když to tam možná trošku vnímám až jako nutnost. A to je oblast právě tvůrčí energie, tvůrčí činnosti. A potom energie samozřejmě myšlenek. Takže práce s myslí, jako vždy, určitě tady budu se v celé řadě věcí opakovat. Připomenu některé principy vlastně práce s myslí a s myšlenkami. V tom zejména červnovém období blíženců tam může docházet k většímu uvědomění si takzvaně vtíravých myšlenek, neodbytných myšlenek. A což nám právě ten chaos může trošku vynést nahoru tyhle myšlenky. Je to možné uchopit zase s vděčností a my máme tak potom možnost si na ty myšlenky podívat a pracovat s nimi. Ten úplněk, který je na začátku června, právě velmi zesílí tu naší vlastní tvůrčí energii, tvůrčí potenciál, uvědomění si toho, co v sobě máme, jaké poklady, dary, talenty, schopnosti. V tom chaosu, který je vlastně prvopočátkem, se tyto naše aspekty mohou tak jako rozhodit do časoprostoru, abychom se na ně měli možnost podívat z různých stran, z různých úhlů, uvědomit si je třeba v nových souvislostech. Protože to je to, co je nové na nové zemi v rámci vytváření nového paradigmatu. Dávat si sebe sama, své aspekty, své žití do nových souvislostí. A stavět se k ním nově. Ani lépe, ani hůře, ale prostě jinak a nově. Tohle jsou důležitá slova. Ten druhý rozměr potom práce s myslí a s těmi, jak už jsem říkala, až neodbytnými myšlenkami, který každý z nás nějaké má, během toho červnového období blíženců potom úplňku bude, myslím, výrazně sílit až k tomu novoluní. Novoluní v blížencích 18. června, tam si myslím, že už bude zasahovat energie slunovratová. Ten slunovrat je letos 21. června. Ale je to docela zajímavé, protože když jsem se na to dívala dneska v noci, jak jsem se tak připravovala, o čem budu dneska povídat, tak jsem tam docela překvapivě viděla, vnímala, jak mě to strašně, strašně tahá pozornost k letošnímu zimnímu slunovratu, ale mě to překvapilo. Na ten, co bude až potom v prosinci, který už teď z tohohle momentu, toho letošního května, vnímám jako obrovský, veliký a velmi významný. Nedokážu teď říct proč a ani myslím si, že není nutné se k tomu upínat. Potom mi došlo logicky, že ten zimní slunovrat, byť je teď jakoby velmi daleko ještě, přitahuje pozornost právě i z toho důvodu, že když se díváme do blíženecké energie, tak ti blíženci, jak jsou velmi rychlí a pohybliví a jsou na té ose se střelcem, tak ten střelec samozřejmě, který potom už souvisí s energií zimního slunovratu, nám tam tahá tu pozornost. Takže možná i nám to ukazuje v tomhle smyslu, v tomhle směru, jak vypadá v nás, když ta naše pozornost je někam tahána, přitahována. Což vlastně je třeba to, o co se snaží média, že? Mass média. To je prostě válka o pozornost, o naší pozornost. Takže proč to ale říkám? Protože ten letní slunovrat letošního roku, když se do něj dívám teď z tohohle bodu, tak mi nepřijde extrémně výjimečný. To není ale tím, že by ta energie letošního letního slunovratu byla nějak menší nebo méně významná, než tomu bylo třeba v předchozích letech. Ale ty energie, které předcházejí letnímu slunovratu, energie letošního berana,
teď současně energie letošního býka i energie letošních blíženců jsou natolik bouřlivé, natolik rušné a natolik velmi aktivní, že ten slunovrat tolik nevyčnívá. Nevyčnívá tolik, jako tomu bylo v minulých letech. Není nutné se na to dívat z pohledu polarity, jestli je to dobře nebo špatně. Prostě je to jinak. Opravdu je možné vnímat, že ty letošní jednotlivé zodiakální energie, jednotlivé energie těch proudů, vlastně energetických, kterým tedy říkáme zvěrokruh, jsou jiné. Projevují se novým způsobem, no, protože jsme v novém tisíciletí. A už se blížíme pomalu k dotočení druhého 12letého cyklu. To znamená, rok 2012, tam se dotočil první 12letý cyklus, v roce 2024, příští rok, se dotočí druhý 12letý cyklus. A my se tomu už velmi blížíme. To znamená, že ty projevy změny energií, které my vnímáme jako nové tisíciletí, ty energie se nemění proto, že je nové tisíciletí. Pro nás ten popis toho času tím tisíciletím je nástroj, kterým to popisujeme. To tisíciletí to netvoří, my to v tom vnímáme. Navíc nejde skutečně o tisíc let, protože to období musí být ve skutečnosti dělitelné 12, což samozřejmě tisícovka, pokud dobře počítám, není. Já teda takhle z hlavy moc dobře nepočítám, ale pokud se nepletu, tak tisíc dělitelné 12 není. Takže ono ve skutečnosti to období není tisíc let, tak jak počítáme v desítkovém systému, a to jedno. To naprosto na tom nezáleží, protože ty přesuny těch jednotlivých energií probíhají vždycky desítky let, takže z hlediska lidského měření času. Jo, takže tam nemusíme bazírovat na nějakém plus minus roku. Nicméně to, že se blížíme ke konci druhého 12letého cyklu, pro nás znamená, že opravdu už začínáme vnímat i našimi velmi omezenými smysly, že se opravdu dějí věci jinak, že se opravdu ponořujeme jako planeta i jako solární soustava do nové oblasti galaxie, velmi zjednodušeně řečeno, ona i naše galaxie se posouvá, takže se vlastně nachází stále v nových a nových částech vesmíru, protože ten vesmír se mění, roste, rozpíná se a zároveň se smršťuje, protože probíhá ve spirálu. A to znamená, že opravdu ty změny, které jsou poměrně logické, předvídatelné, ale jejich důsledky pro naše žití a naše vnímání nejsou úplně předvídatelné, protože to prostě zažíváme poprvé. Takže můžeme k tomu opravdu přistoupit jako k dobrodružství, kterým procházíme, a pozorovat, co se děje v těch energiích, řekněme, obecných kolem nás, i v energiích kolektivních lidských, to znamená v kolektivní lidské mysli a kolektivním lidském vědomí. A co se děje samozřejmě v nás samotných. A to, co potřebujeme právě v rámci těchto změn uchopit, je obrátit tu pozornost zvenku dovnitř. A to si tady říkáme velmi často. Protože celé druhé tisíciletí, zejména druhé tisíciletí, vlastně jeho paradigma, založené na dogmatu vlastně viny a utrpení, vedlo lidi k tomu, aby obraceli svoji pozornost k vnějšímu světu, k tomu vlastně, co je venku, a sebe samotné v tom považovali za nic. Za vlastně takové zrnko prachu, které nic nemůže a nic nezmůže a zaslouží si vlastně pouze trest. To, hodně to zjednodušuju, ano, to samozřejmě, co to by bylo na déle. A my se právě v rámci nového paradigmatu snažíme uchopovat to obráceně. To znamená uvědomovat si tu absolutní zodpovědnost, kterou má každý člověk sám za sebe a za své prožívání. A uvědomovat si, že většinu toho, co se děje venku, nemůžu změnit. Ale můžu změnit sebe a svůj přístup k tomu, co se děje. A to je to, co jsem říkala, budu se opakovat, tohle si budeme opakovat pořád. Protože to potřebujeme opakovat a potřebujeme to pořád a pořád slyšet. Že je v pořádku všechno, co se děje. To se velké části nás samotných uvnitř nelíbí. Protože si uvědomujeme, že se dějí věci, když to teď stáhneme třeba na náš prostor, místo, kde žijeme, republiku, stát, Evropu, zeměkouli, to je jedno, do jak velkého celku to vztáhneme,
že se dějí věci, které se nám nelíbí, které považujeme za nesprávné nebo za zlé, řekněme. A protože tímhle způsobem uvažujeme, polaritním způsobem uvažujeme a naše mysl nás vlastně pořád tlačí k tomu polarizovanému vnímání, tak máme tu pozornost tahanou tímhle způsobem. Přinutit se někdy k tomu, odklonit tu pozornost od toho vnějšího světa a přiklonit ji k sobě, není úplně jednoduché, protože narážíme v sobě na pocit viny, že by to tak nemělo být. A to starej se sám o sebe. Vnímáme jako jako sobectví, nebo sebestřednost v tom, řekněme, negativním slova smyslu, protože sebestřednost má i pozitivní rozměr, protože když je člověk sebestředný, je ve svém středu, a o to se přeci snažíme být ve svém středu. Takže my někdy opravdu to vedení, které vnímáme srdcem jako správné, to znamená věnovat pozornost sobě a starat se o sebe, v tom smyslu přebírat za sebe zodpovědnost, vnímáme skrze ty programy v sobě jako bezohlednost nebo lhostejnost, řekněme. Někdy dokonce to můžeme vnímat jako projev apatie. Takového vzdávání se moci nad životem, nad tím světem, nad osudem, řekněme. To můžeme nazývat různě. A to znamená, že ta cesta k tomu je právě skrze práci s myšlenkami, s myslí, kdy si připomínáme takovou, řekněme, zdánlivě jednoduchou věc. A to tu, že všechno, co se děje v rámci vesmíru, se děje proto, že je to možné. Protože logicky to chápe i náš rozum. Kdyby to nebylo možné, tak by se to nedělo. Takže všechno, co se děje proto, že je to možné. A když je to možné, tak je to v pořádku. A nezáleží na tom, jestli mě nebo některé části mě se to líbí nebo nelíbí. Když se to děje, děje se to proto, že je to možné, a když je to možné, je to v pořádku. A zase samozřejmě můžete si tato slova upravit do vlastních podoby, do vlastních slov, ale je to možná už ani ne afirmace, to už je možná trošku mantra, takové kouzlo, které opravdu velmi, velmi pomáhá k tomu uvědomovat si svůj status v rámci světa, v rámci vlastního života. A uvědomovat si, že skutečně cesta ke klidu je cesta, mimo jiné, cesta smíření. Smíření se s tím, že věci probíhají způsobem, které se mi ne vždycky líbí. A já v tom mohu měnit sebe a svůj postoj k těm věcem, k těm událostem, k těm situacím. To neznamená, že se s nimi směřuju v úrovni apatie, že to nechávám být. Tady možná připomenu, už jsem o tom taky určitě mluvila, rozdíl mezi plynutím a apatií. To jsou úplně jiné stavy bytí. A někdy se zdánlivě mohou jako poplést. Ovšem mezi stavem bytí, které nazýváme apatie, a stavem bytí, které nazýváme plynutí, ještě mnoho jiných stavů bytí mezi tím. Ta apatie je v podstatě, někdy si občas představuje, že takový ten stav té harmonie, toho plynutí, je v tom, že si tak jako sedí na obláčku, je úplně v klidu a všechno se děje samo. A on je úplně šťastný a v tom klidu. To ale je iluze. To je iluze. Vlastně ten stav té vnitřní harmonie, toho vnitřního klidu, je výsledkem poměrně usilovné práce, kterou člověk věnuje sám sobě. A pozornosti, kterou člověk věnuje sám sobě. Právě představa, že nic nemohu, že mám nějaký napsaný osud, který ještě mi napsal někdo, možná. Že já nemohu nic změnit, což je fakt, že spoustu věcí nemohu měnit. Ale ta představa, že nemůžu nic změnit a tudíž nemůžu nic dělat. Že jsem obětí světa, obětí osudu, obětí událostí, obětí svého vlastního života. To je apatie, kdy vlastně člověk se stává případně třeba i bezohledným nebo lhostejným k tomu vnějšímu světu
ale je lhostejný k tomu vnějšímu světu, protože je lhostejný k sobě. Stav plynutí je stav, kdy člověk není lhostejný. Ani vůči sobě, to především, ale ani vůči vnějšímu světu. Protože ten stav plynutí je stav, kdy člověk pracuje na svém vnitřním klidu, na své vnitřní harmonii a z tohoto stavu bytí dělá rozhodnutí a konkrétní akce a činy. Já někdy nazývám ten stav plynutí aktivním jinem, aktivní jin. Že jin je to plynutí, to je ta vlastně energie, která nám umožňuje plynout v tom proudu přirozenosti. V proudu toho, co je pro nás, jako pro každého jednotlivce v daném životě přirozené. Tam je ovšem základní podmínkou hluboké, pravdivé sebepoznání. Zase se tady dostáváme k tématu té hluboké vnitřní pravdivosti, která je k tomu nutná, k tomu důkladnému sebepoznání, které právě vyžaduje také aspekt smíření se s tím, že něco nejde nebo něco nemám. Ten stav toho aktivního jinu je tím plynutím, to znamená věci, které ovlivnit nemohu, nechávám plynout a smiřuji se s nimi, abych se dostal do toho klidu, ale věci, které jsou mé, které mi patří, v těch aktivně konám a jednám. Dělám patřičná rozhodnutí, patřičné kroky. A tím ovlivňuji svůj život prožíváním v tom daném okamžiku, rozhodováním v tom daném okamžiku a tím si vytvářím potom to žití pro ty další dny. To je aktivní jin, to je plynutí. To je stav bytí, které je velmi aktivní, ale má tam obrovskou složku těch událostí, do kterých nevstupuji. A nevstupuji do nich a navíc k tomu necítím vinu, že do nich nevstupuji. To je ještě další level, řekněme. Protože spoustě z nás se určitě daří si v tom životě rozstřídit ty situace, do kterých už nemáme potřebu vstupovat, kterých se nezúčastňujeme, řekněme. Ale ne u všech těchto akcí a situací se nám daří do nich nevstupovat a necítit k tomu vinu. Jo, že tak si ještě potřebujeme v té další úrovni zpracovat to, že se toho nezúčastňujeme, je v pořádku, že to skutečně je v pořádku, že nemáme tu povinnost za každou cenu do roztrhání těla se nabízet a opravdu pomáhat tam, kde to není vyžádáno a zúčastňovat se her systému, které s námi už nesouzní a tak dále. Tohle je velmi individuální a každý má tu hranici, čeho se ještě potřebuje zúčastňovat a čeho už ne někde jinde. A opravdu není nutné to vzájemně porovnávat, ale držet si tam ty svoje vlastní hranice. Uvědomuji si teď, v tuhle chvíli, že i můj projev je dneska možná ještě trošku víc chaotický než obvykle. Tak skáču z téma na téma, ale ono to k té vedené práci prostě patří. No. Tak jak moje vedení, ty informace, které přicházejí skrze mě, reagují na vaši vnitřní potřebu, na to, co vy potřebujete slyšet, protože tohle napojení, které tady teď máme, je napojení mimo prostor a čas a funguje kdykoliv vy to posloucháte. Takže prostě teď reaguju na vaši vnitřní potřebu, přestože v rámci lineárity času je to jindy, je to tady a teď. Takže, ale teď mi to tam tak bliklo, že to i mě samotné teď trošku unikají souvislosti těch témat tak, jak je navazuju, ale prostě to tak je. Takže já se pokusím vrátit zpátky, nahodit se zpátky do toho téma, teda blíženců. Zmínila jsem novoluní, na které potom už navazuje letní slunovrat letošního roku. A jak už jsem říkala, ten slunovrat z celé řady důvodů bude silný, určitě tak jako ta letní slunovratová energie bývá velmi silná, velmi nabíjející, řekněme, tak nemusíme očekávat výrazné výkyvy, protože celé to období, které předchází letošnímu letnímu slunovratu, v podstatě už od začátku roku, od jarní rovnodennosti, je samo o sobě velmi výrazné, velmi nabité, velmi bouřlivé. Takže ten slunovrat prostě neudělá tak velký výkmit, řekněme, v té energii. Ale už teď mi tam jde znova, těšme se na letošní zimní slunovrat. Ten bude v něčem, i celé to období, kterému bude předcházet, bude velmi významný, bude velký. Tak to si ještě počkáme.
I ten letní slunovrat je ještě před námi přeci jenom pěkných pár týdnů, takže já se do něj potom určitě podívám blíže, až bude blíže časově, na té časové ose, třeba v některém ze svých videí. A tam se potom podíváme už hlouběji do takové té hutné zlaté energie, kterou ten slunovrat přináší a bývá velmi výživná, velmi, velmi energizující, podnětná, dává nám potom mnoho rozměrů vlastně pro konání a naše činy, které potom většinou sílí během lví brány, která je nasycená zase takovým proudem energií, které hodně posilují třeba naši odvahu. A je to téma pro práci se strachy. Takže teď se podíváme na ten chaos. Podíváme se na chaos, jak uchopovat to téma toho blíženeckého chaosu. Chaos, to slovo samotné, má celou řadu významů. Původně pochází vlastně z řecké mytologie a označuje takový prvotní stav před stvořením světa. To znamená, je to jakýsi prvopočátek, je to stav bytí, který umožňuje uspořádání prvků do nového řádu. Čili v podstatě, pokud chceme vytvořit nový řád na jakékoliv úrovni bytí, tak ten chaos by tomu měl předcházet a v podstatě je proto nezbytný. My často chaos vnímáme jako zmatek nebo určitou neuspořádanost, což je možné taky tímhle způsobem vnímat, zejména to slovo neuspořádanost. Neuspořádanost. To mi tam jde teď hodně silně, protože právě to, co nás často velmi trápí a co nás vyhazuje z klidu, je neuspořádanost v našem životě, to je ta neefektivita potom, neuspořádanost naší mysli především. Jo? Kdo nemá pořádek ve své mysli, kdo nemá pod kontrolou své myšlenky, tak se těžko ocitá v harmonii, ve vnitřním klidu. Zase my můžeme tu energii toho chaosu, té neuspořádanosti, řekněme, stáhnout především ke své mysli, ke svým myšlenkám. Jak důležitý je, nebo důležitá je existence chaosu pro možnost stvoření něčeho nového, si můžeme představit na takovém příkladu, který uvádím občas na svých seminářích, na setkáních, a to je práce s pucle. Když skládáte pucle, já jsem to říkala už i tady někdy v nějakém videu, a skládáte ho takzvaně na sílu, to znamená, máte spoustu těch kousíčků a spoustu prázdných místeček a chcete to mít hlavně celý složený. A to znamená, upínáte pozornost k cíli. To znamená, hlavní cíl je složit to za každou cenu, i když nemůžu zrovna úplně najít vhodný kousíčky na vhodná volná místa, tak je tam cpu na sílu. Nebo je tak lehce přistřihuju, aby zapadly na ty místa. A to opravdu ve svém životě děláváme poměrně často, když si tak jako různě takové ty neuspokojené potřeby zacpáváme něčím jiným. A ono to ve výsledku vypadá tak, že jako opravdu si představíte opravdu klasický pucle, prostě papírový, kartonový, a teď, když tam opravdu budete cpát ty dílky na sílu, tam, kam nepatří, co se stane? Ono se to celý tak jako zvlní a dojde tam k poměrně silnému pnutí, až to nakonec celý vybuchne. Jo? Prostě ty jednotlivé kousky budou na sebe vytvářet naprosto nepatřičný tlak na nepatřičném místě, až to, to celé jako vzedme a vlítne do vzduchu. A to je vlastně ta chvíle, kdy začíná chaos. Když se celý to nevhodně, řekněme, násilím složené pucle rozlítá na kousíčky. No ale to je přeci dobře, protože to bylo složený na sílu. Bylo to složený, já úplně nechci říkat chybně nebo špatně, ale bylo to složený, řekněme, s vědomím toho, že to tak být nemá. Takže ve chvíli, kdy se nám to pucle takhle rozlítá, a samozřejmě se nám to v tu chvíli asi nehodí úplně. Kdybychom tak chtěli už ho dát do rámečku a pověsit na zeď a ono se zrovna rozsype, tak zase mám dvě možnosti. Začít hořekovat a nadávat a litovat se, jak je to hrozný, že já už strašně jsem chtěla mít to pucle pověšený v tom rámečku na té zdi a teď ho nemám a co já budu dělat a jaký jsem chudák.
a jak mi všichni ubližujou a teď mi tam začnou jít všechny samozřejmě lítosti z celého mýho života a života mých předků a všechno to tam do sebe nasypu a ze sebe vysypu. A nebo si můžu říct, no, nazdar, rozsypalo se mi to. To se mi teda jako úplně nehodí teď v tuhle chvíli, moc se mi to nelíbí, no, ale je to pravda, no, rozsypalo se to, protože jsem to skládala tak, jak to být nemělo. Takže já využiju toho, že je to rozsypaný a složím to pořádně. Sice to na té zdi bude viset o něco díl, no, možná, že když to začnu skládat pořádně, nakonec zjistím, že to vlastně na té zdi mít nechci. A možná dokonce nakonec ani nedoskládám. A uvědomím si, že to, že se to pucle rozsypalo, je to nejlepší, co se mi mohlo stát. Ale tenhle přístup, to je vědomý přístup k dané situaci, si já zvolím. A popravdě řečeno, když k tomu nepřistoupím takto vědomě, tak s největší pravděpodobností ta primární, ta programová reakce bude ta první reakce. To znamená, že se naštvu. O, ten vztek ještě tam je na místě, řekněme. Ten vztek, pokud je člověk trošku cholerik nebo hodně cholerik, tak si ten vztek klidně dopřeje. Ale ta lítost, která tam přijde a to, že se člověk začne stahovat do té role, té oběti, té situace, oběti osudu, oběti života, to popravdě řečeno, myslím si, že pro většinu lidí je primární reakce. Jo, takže to, aby člověk takovým jako zralým způsobem přistupoval k těm situacím a přijal je s vděčností. To přijmout je s vděčností neznamená, že z nich mám radost. To je velký rozdíl. Já si uvědomuju, že ta situace jako je blbá s prominutím, jo? Že tak jako se mi úplně nehodí, že se to děje tak, jak se to děje. Že se mi to jako tak úplně nelíbí, že se to děje tak, jak se to děje. Ale zároveň si právě v tom zrale vědomě uvědomuju, že to nejde změnit. Že se to prostě rozsypalo a je to rozsypaný. A že já prožívám svůj život a že pokud si dovolím tu lítost a tu křivdu a tyhle ty srandy, které vedou k utrpení, no tak si to prožiju já. A pokud se rozhodnu to prostě přijmout jako fakt a řeknu si fajn, tak když už se to stalo, tak to nějakým způsobem použiju, využiju a něco s tím udělám. Můžu poměrně brzo se vyzuřit a dosáhnout toho požadovaného vnitřního klidu. Ale tohle je na každém člověku, v každé té dané situaci během dne, jestli zvolí variantu A, reakci A, nebo reakci B. A tam je opravdu nutný ten zralý vědomý přístup k tomu, že to se samo prostě jako nestane. Jo? Pokud je člověk řízen programy hlavou, tak většinou reaguje tou možností A. Což samozřejmě vidíme kolem sebe, protože většina lidí je vězněm své hlavy, takže reagují vlastně tímhle způsobem. To není špatně, ani dobře. To tak prostě je. Protože většina lidí je v tomto stádiu svého vývoje, kdy prostě nechtějí to jinak. A to, ta role oběti života jim v tuto chvíli vyhovuje, protože od nich vyžaduje menší podíl vlastní práce na prožívání vlastního života. Protože to tak mají. Jo, to je třeba jim nechat. Ano, vůbec znova mi sem jde, když už mluvíme o práci s myslí a s myšlenkami, což je prostě dlouhodobé téma, dlouhodobý úkol, protože jsme v transformaci mentálního těla. Jakým způsobem můžeme se stát pozorovatelem vlastních myšlenek? A to nám zase ten chaos krásně umožní. Když už jsme v energii chaosu, tak nám opravdu mohou se naše vlastní myšlenky tak jako víc rozlítat. To znamená, že to pucle si teď můžeme představit jako vlastní myšlenky. A víme, že někdy opravdu těch myšlenek nám tou hlavou běhá mnoho. No, bývá 60 tisíc myšlenek za den můžeme mít. Ne všechny si uvědomujeme, protože ne všechny jsou verbalizované ve slovech, ale skutečně to množství je velké. Pořád si ale můžeme připomínat, že já si volím své myšlenky, ne myšlenky mě. Když už jsem ale v energii chaosu a ty myšlenky si tam tak jako lítají, tak je nechte lítat. Nechám lítat myšlenky a pozoruju, právě v rámci toho chaosu se mohou uvolnit určité myšlenky, které já tedy nazývám vtíravé myšlenky, vlezlé myšlenky, neodbytné myšlenky.
A tyhle myšlenky my nemáme rádi. Oni nám dost lezou na nervy. A někdy sami sebe právě viníme za to, že tyhle myšlenky jako pořád máme. To může být myšlenka třeba na nějakého člověka, nebo nějakou situaci, nebo na nějaký předmět, na nějakou činnost. Jo, to je jedno, ale je jako velmi konkrétní. Já tady vezmu jako příklad třeba myšlenku na nějakého člověka. To míváme docela často, protože ty velmi silné situace, které se nám otiskují hodně do toho života, bývají nejčastěji ze vztahů s lidmi, prostě z těch interakcí lidských. Takže když máte tam třeba myšlenku na konkrétního určitého člověka a on vám tak jako pořád leze do hlavy. Prostě. Vy to už jako nechcete vnitřně, nechcete. Se ráno vzbudíte a kdykoliv něco vidíte, pořád se vám to nějakým způsobem připomíná, i třeba přes nějaká znamení a podobně. A tak se na sebe tak jako někdy i nevědomky člověk v podstatě zlobí. Jo? Říká si, pane Bože, proč na to pořád myslím? Zase mi lezeš do hlavy, vypadni mi z hlavy. Jo, a tak dále. A ono právě proto, že ten přístup k té myšlence je ten, že ji považuji za vtíravou, neodbytnou a říkám si, nemůžu se toho zbavit. Nemůžu se toho zbavit. No a právě tím si to programuju, že se toho nemůžu zbavit. Takže jako u všeho, i tyhle vtíravé, neodbytné myšlenky, které právě během blíženeckého období mohou být zřetelnější, můžou tak jako víc narážet do nás, tak je důležité říct, jo, seš tam, seš moje myšlenka, moc se mi nelíbíš, dost mě otravuješ, ale seš moje, tak pojď a ukaž mi, co mi chceš říct. A nechte jí sebou proběhnout. I když na vás, když si to takhle dovolíte, tu myšlenku tam pustit, tak ona potom opravdu může být velmi silná a může vás až, jako ne, nechci přímo ovládnout, ale může přijít opravdu tolikrát denně, že jste tím až zahlceni. Ale nechte to proběhnout v rámci toho chaosu, který vede k možnosti nového řádu, nového uspořádání našich myšlenek, když mluvíme o myšlenkách, je opravdu zdravé, možná bych řekla až nutné, takovou neodbytnou myšlenku nechat jí, ať si to odbyde, když je neodbytná. Opravdu říct jí, pojď sem, ukaž se mi, řekni mi, co mi neseš. Protože ta neodbytnost je tam proto, že ta myšlenka, kterou my vnímáme jako třeba myšlenku na konkrétního člověka, ona má něco za sebou. Ona něco táhne, něco je za ní schované. Většinou tyto velmi silné, neodbytné, vtíravé myšlenky jsou štít. Štít, za kterým je něco, nějaká informace, něco, co si mám uvědomit, něco, co potřebuji pochopit, nějaká souvislost. A tím, jak já tu myšlenku jako štít vnímám jako náraz, jako nepříjemnost, jako nežádoucí energii v sobě, tak ji pořád se vůči ní vymezuju. Považuji ji za něco, co nechci. Bráním se tomu a bojuju s tím. A jakmile s tím bojuju, tak tomu věnuju spoustu pozornosti a tím pádem tam posílám spoustu své energie. Takže já tu myšlenku sice nechci, ona je mi protivná, ale já ji právě tím, že ji považuju za myšlenku, kterou nechci a je mi protivná, vlastně posiluju. Takže jako u všeho, pokud s něčím chci pohnout ve svém životě, je potřeba v první řadě přijmout to, že to tam je, smířit se s tím, že prostě takovou myšlenku v hlavě mám, že prostě mým životem prošel člověk, který mi pořád leze do hlavy. No tak ať tam leze. Když tam tu myšlenku necháte lézt a necháte ji probíhat, tak ona má možnost se ukázat v plný šíři, v plný síle a možná konečně ukáže, co za sebou táhne. Jakou další informaci má na sobě zavěšenou. Jako když si skutečně představíte štít, kterýmu se pořád bráníte a pořád ho odstrkujete. Až nakonec řeknete, jo, tak fajn, tak já si tě teda vemu. Tak ten štít vemete do ruky a zjistíte, že na druhé straně toho štítu je taky něco namalovaný. Ale to můžete vidět až ve chvíli, kdy ho přijmete a podíváte se na něj ze všech stran. Není úplně nutné tady ty myšlenky rozpitvávat v souvislosti s vinou, chybou,
Dokonce si myslím, že není nutné je rozpitvávat ani v souvislosti s odpuštěním. Byť takové myšlenky nás nakonec mohou dovést k určité informaci, která nás potom povede k tomu se s něčím smířit, něco odpustit sobě a především sobě. Ale to většinou v té první chvíli, kdy tam tahle myšlenka opakovaně třeba už léta útočí, protože ji právě bereme jako útok, tak není úplně vidět, co vlastně je za ní schované. Takže ta energie chaosu je takové rozlítání, které nám umožňuje, můžete si představit, to ještě zkusím popsat jinak, mi tam jde taková jedna vize, jo? Už na to tam někdo potřebuje takhle jako popsat. Když si představíte, že si sednete, můžete to udělat jako dopravdy, jako fyzicky se posadíte a představíte si myšlenky jako nějaké tvary. Nebo třeba barevné spirálky, jo? Nebo jak vám to tam jako jde. Představíte si svoji hlavu, protože tohle se týká hlavně programových myšlenek, ty, které jsou v hlavě, té vlastně programové části naší mysli. Vy můžete představit svoji hlavu jako nádobu, ve které je spousta světýlek. Spousta světýlek, které jsou různě velký a mají různé teda barvy a různě svítí a všechny tam strašně moc jako lítají. A zkuste si představit, jak je pouštíte ven ušima nebo skrz temeno hlavy nebo celou plochou své hlavy. To tam dáte různě, jo? To různí z vás potřebují vizualizovat si různě, tak mi tam jdou různé možnosti. Vy si tam klidně ještě samozřejmě nechte tu svoji, tak jak vám to tam jde jinak. Že zkuste si představit, že opravdu tady ta světýlka, ty body jakoby unikají z té hlavy, ale ne úplně pryč. Oni jsou pořád vaše. Neposílejte je pryč. Jo? Jenom je nechte, jako kdybyste si je promítli, jako kdybyste měli na temeně hlavy vysílač, promítačku a promítli si hvězdnou oblohu nad sebe. Že si představte, jak ty světýlka vylítávají, vyletí, prostě opustí zcela v klidu vaši hlavu a rozprostřou se nad vámi jako takový mrak plný světýlek. A vy se stáváte v tomhletom bodě pozorovatelem. Pozorovatelem svých myšlenek, protože oni jsou pořád vaše. Pořád jsou ve vašem energetickém poli, ale mají víc prostoru. Opravdu někdy máme pocit, že ta hlava nám vybouchne. Jak je jako nadspaná všemi těmi myšlenkami a někdy samozřejmě potřebami a všem dalším. Vytváří to tlak a stres. Tak vlastně dovolte těm myšlenkám, aby unikly do toho prostoru vašeho celého energetického pole, energetického těla. Budou mít víc prostoru a vy na ně líp uvidíte. Jo. A nechte je v klidu lítat. Jenom to tak jako pozorujte a pak si případně můžete a povídejte si s tím. Jo. Povídejte si s tím opravdu. Ta komunikace normálně nahlas, jo, úplně jako když si povídáte s kamarádama, ty myšlenky jsou kamarádi. Je dobrý vnímat svoje myšlenky jako kamarády, právě ne jako ty útočníky. Jo. A podívat se na ty, který tam svítí hodně. Říct si, jo, tohle mi tam chodí často, tohle je myšlenka, kterou mívám každý den, to je ale zajímavý. A teď každý to má zase jinak. Někdo potřebuje si to třeba napsat, takže si můžete tu myšlenku napsat vlastně, jí dát jí teda na papír verbalizovaně. Někdo si ji může třeba namalovat, nebo si ji můžete vymodelovat z hlíny, nebo si ji jenom uložte do sebe. Jo, že tady opravdu každý člověk je jiný v tom, jak potřebuje sám se sebou pracovat. Ale ta přesná definice, to přesné popsání té myšlenky umožňuje potom hlubší přijetí té myšlenky. Si uvědomím plně její obsah a formu. Jo? A určitě, když takhle pozoruju ty svoje myšlenky a vnímám tam třeba i myšlenky, které jsou svým způsobem zraňující pro mě, tak k tomu mám nějaké emoce. A tam překvapivě já se mohu skutečně v jednu chvíli stát pozorovatelem jak svých myšlenek, tak svých emocí. Protože tím pozorovatelem se stávám vlastně z pozice svého vědomí, svého ducha. A ten je velmi schopný se rozprostírat do mnoha dimenzí. Takže z pozice ducha já jsem schopná být pozorovatelem mnoha svých částí zároveň v jeden moment. Nemusí se vám to povést hned, třeba na poprvé, vlastně pozorovat oboje zároveň, i svoji mysl, i svoje emoce. To nevadí, pokud vám to nejde, můžete si to střídat. Jakoby přepnout, chvilku pozorovat ty myšlenky a potom si uvědomovat, čili pozorovat, co k tomu cítím. Jo? A časem se ale skutečně každému může podařit stát se tím více úrovňovým pozorovatelem sebe sama,
kdy pozorujete svoji myšlenku, můžete třeba vybrat jednu konkrétní, a zároveň vnímáte tu emoci, kterou vyvolává, případně cítíte dlouhodobý pocit, který ve vašem životě daná myšlenka přináší. A to je ta chvíle, kdy se může ukázat to, co je v pozadí té myšlenky. Protože já na to nepřijdu skrze slova, ale já na to přijdu skrze emoce a pocity. Emoce je pohnutka a pocit je potom dlouhodobější záležitost. Takže já, když si tu myšlenku takhle jako vyzobnu v rámci toho pozorování, co nejpřesněji ji definuju, o čem ta myšlenka je, jaký má tedy, jakou má formu, jaký má obsah, tak si uvědomím, co k ní cítím v tu danou chvíli, to je ta pohnutka, ta emoce, a pak si mohu uvědomit, jaký dlouhodobý pocit ve mně daná myšlenka vyvolává. A právě ten dlouhodobý pocit mi může ukázat to pozadí té myšlenky. A tam mi vlastně dojde, proč třeba ve svém životě pociťuju určitou spokojenost, nespokojenost, soulad, nesoulad s některými aspekty. Protože tato myšlenka na pozadí táhne energii tohoto pocitu. A tam jde potom o to, že si to uvědomím, přijmu to a v tomto momentu to také mohu změnit nějakým rozhodnutím vnitřním. Nebo potom případně samozřejmě konkrétními kroky. Jo? Ale cokoliv, s čím chci pracovat v sobě, no teda i venku v životě, ale v sobě především, protože o to jde, o tu vnitřní práci, tak to potřebuju vědět, že to tam mám, a přijmout to za své. Nezlobit se ani na tu myšlenku, ani na toho člověka, že mi leze do té hlavy. To není ten člověk sám, ale je to moje myšlenka, která tam leze. A nezlobit se na sebe, prostě, že to tam mám. Jo? Nepovažovat se za neschopnou, slabou, nešikovnou, že mi nejde se toho zbavit. Protože všechno tohle zlobení se na sebe právě posiluje energii té neodbytnosti té dané myšlenky. Stejným způsobem, podobným způsobem lze pracovat i s jinými energiemi, než jsou myšlenky, jako jsou třeba strachy, ale téma vlastně té strachové práce je opravdu tématem spíš tím letním, od toho letního slunovratu, potom vlastně polní bránu, což neznamená, že nelze nebo není možné se strachem pracovat jindy, se strachem je možné pracovat kdykoliv, stejně tak jako s myšlenkami je samozřejmě nejenom možné, ale bych řekla dokonce nutné pracovat kdykoliv. Ale prostě to období blíženců je velmi vhodné pro práci s myšlenkami v tomto aspektu využití energie chaosu k uspořádání nového řádu ve své mysli. Čili stanovit si priority ve svých myšlenkách. Možná to může být zajímavé i podívat se na to, třeba opravdu na co ve svém životě v těch současných dnech nebo týdnech, letech nejčastěji myslím. Na jaké lidi, na jaké činnosti, na jaké předměty, na jaká místa, to je jedno, jakkoliv to tam stáhneme. Jenom si udělat takovou, řekněme, myšlenkovou inventuru a opravdu jako kvantitativně, jo, to množství těch myšlenek. Kolik myšlenek věnuju jednotlivým třeba aspektům sebe, svého života, určitým činnostem, lidem a tak dále. Zase ne proto, abych na základě toho sama sebe odsoudila, jestli je to dobře nebo špatně, jestli jsem je to jako lepší nebo horší. Jenom to vědět. Jenom si uvědomit určité kvantum energie, které právě v té mentální úrovni, tu mentální energii, kolik jí, komu a čemu věnuji. A pokud zjistím, že to je určitým způsobem až jako nerovnovážné v mém životě. Možná mi to ukáže, proč pocituju nerovnováhu i v jiných aspektech. A zase vlastním rozhodnutím to mohu změnit. Ale nezmění se to tím jenom, že chci. Chci je základ. To, že to chci změnit, je základ. A druhá věc potom je, že na tom opravdu systematicky pracuju. To znamená, vědomě vytvářím myšlenky, které jsou jiné než ty programové. Zase často tady o tom mluvím, že máme dva proudy mysli, programovou a vědomou. A to je v podstatě zjednodušeně řečeno afirmační práce. Práce s afirmacemi, kdy člověk vytváří zcela vědomě konkrétní myšlenky, které mají jasnou formu a obsah, která vychází z potřeb toho daného člověka, a tyto myšlenky si opakuje a vkládá je do sebe. A tím vlastně
převyšuje tu energii těch myšlenek programových. A zase to udělá, nebo to může dělat každý člověk, pokud chce. Jo, pokud nechce, tak prostě samo se to neděje. Samo se to nestane. Je pravda, že jsou věci, které se dějí sami od sebe a někdy můžeme vnímat opravdu, že určité změny v nás i v naší osobní, té vnitřní úrovni probíhají v takových skocích, ale ono to ve skutečnosti není náhodou, náhody neexistují. Ani to není samo sebou. Jenom je to vždycky jakoby skokově doběhnuvší výsledek vaší usilovné práce. Jo, protože vy se prostě snažíte, nejlepší, než se snažit, je to dělat teda. Takže pracujete se svýma myšlenkama, pracujete se svýma pocitama, pracujete se svýma strachama a po nějaké době se skokově dostaví výsledek. Ono ve skutečnosti ta energie narůstá plynule, my ale v rámci vlastně pobytu v hmotném těle si dost často ten průběžný nárůst energetický úplně neuvědomujeme, protože ho úplně nepociťujeme. A pocítíme ho, až když se promítne v hmotné realitě. Jo, to znamená, že se stane skutečně něco, co vidíme, slyšíme, můžeme si na to sáhnout, je to někde napsané, nebo to slyšíme prostě. Jo. Tak tam najednou vidíme, ha, výsledek. Jo, a to je vlastně skokový výsledek našeho snažení, naší práce, řekněme. Ono to právě může vypadat, že se to stalo samo od sebe najednou, ale ve skutečnosti je to jenom skokový vlastně obraz, výsledek toho pozvolného růstu, na kterém pracujeme. Ještě tady zmíním jedno poslední téma, než se podíváme do karet k období blíženců, a to je takový ten systém dvojčat, ty blíženci, vlastně že Gemini vnímáme tedy jako dvojčata, princip dvojčat, ale ta dvojčata, ta dvojakost blíženecká není spřízněnost, protože oni ti dva nejsou otočení tvářemi k sobě, ale zády k sobě. To znamená, ten určitý princip dvojčat je spíš, já ho vždycky vnímám spíš jako princip protikladů. A obecně možná až určitých protivenství. Takže mohou být právě velmi zřetelné v nás oblasti, aspekty v rámci myšlenek, emocí, strachů, ty situace, energie, rozměry, řekněme, kde máme v sobě ještě hodně vnitřního nějakého rozporu nebo konfliktu až. A možná se nám může ukázat i ve kterém směru, ve kterém aspektu svého života utíkáme k těm rozporům. Kde třeba ten určitý vnitřní konflikt využíváme nebo vůči sobě až zneužíváme jako berličku nebo výmluvu vůči sobě. Jo? Takže zase, protože oni ty protiklady, takové ty protikladné myšlenky v nás, jo? Někdy to, že vnímáme chaos jako zmatek, je právě výsledek toho, že protiklady vnímáme jako negaci. To je to, co mi tam jde. Jo, přitom protiklady, opozita, nám jenom umožňují uvědomovat si polaritu, která nemusí být zraňující, když ji nevyhrocujeme jako dobro a zlo. Což je velké téma celé nové země, oddělit dualitu od polarity. A to je ale opravdu velké téma. A já už se mi tam nechce, ne, že mě se nechce, ale mám tam stopku. Protože to je téma, které potřebuje spíš vnitřní pevnost a klid, protože to vlastně nás vede k tomu, abychom skutečně se vymaňovali z viny, z vnímání dobra a zla, což je polarita, a oddělovali vnímání duality od vnímání polarity. A k tomu ta blíženecká, chaotická energie úplně nenahrává. Ta nás spíš tak jako roztáčí a vede nás do takového většího rozruchu, a pohybu. Je takový prostě vír, takové víry se tam točí. A takže to si počkáme ještě zase na období takové klidnější. Myslím, že to přijde spíš až s podzimem, třeba s panou nebo váhama, kdy se tam budeme mít možnost víc ponořit hlouběji do těch rozdílů mezi dualitou a polaritou. Já zase těmhle tématům se věnuju poměrně hodně na svých seminářích, tam. No to je totiž téma, které je velmi vhodné k diskuzi. Je jakoby lepší
Je to jiné. Vyhneme se slovům lepší a horší a řekněme jiné. Je to jiné, když tato témata, která jsou velmi subjektivně vnímána, probíráte ve skupině, kde je možné hned k ním vést diskuzi. Ono tam taky většinou to má větší vývoj, přicházejí ty informace vlastně, s kterými je možné hned pracovat. Ta skupinová práce je v tomhle prostě nenahraditelná. Je tam možná ta přímá interakce se všemi zúčastněnými. Tak, na závěr se teda jako vždycky podívám do tarotu. Ještě co nám tam třeba chybí, protože tam teda cítím dneska, že tam je něco ještě, co je možné doplnit k tomu období blíženců letošního roku. Takže se podívám, co tam je. Co jsem ještě zapomněla. No, sedmička mečů. Sedmička mečů je zloděj. A vidíte, zase jsou tam ty meče a meče jsou mysl, jsou to myšlenky. No, kdo mi krade pozornost, mi tam jde. Kdo mi krade pozornost, to je zajímavý další vlastně rozměr toho, když se zabýváme svými myšlenkami a třeba právě i těmi neodbytnými myšlenkami, tak si můžeme uvědomit, že mi něco z vnějšího světa krade pozornost. A to mi potom třeba neumožňuje plně se věnovat práci se svojí myslí. Tohle tam je jako vzkaz pro někoho, je to tam velmi silný, nemusí to úplně se všemi souznít, ale skutečně využijte té blíženecké energie na to, abyste se podívali, kam vám doslova opravdu utíká energie skrze vaši pozornost. Jaká situace ve vašem životě, ale tam je opravdu přímý zásah zvenčí, to znamená konkrétní lidé. To mohou být třeba média. Média jsou naprosto v podstatě cíleně zlodějem naší pozornosti. Jo? Takže možná pro někoho to může být i signál tomu, aby se podíval, kolik času, svého času, který je mu dán pro prožívání tohoto života, třeba tráví tím, že věnuje pozornost ať už médiím nebo nějakým sociálním sítím, kolik třeba ale i důležitosti přikládáte informacím nebo času strávenému tímhle způsobem. A možná si jenom uvědomíte, že vás to okrádá nejenom o vaši pozornost, ale i o váš čas. A že vám potom ten čas nezbývá třeba na to, abyste svůj život změnili tak, jak si přejete. Jo, takže někde tam někomu opravdu nějaká vnější energie, jiný člověk, instituce, něco, krade pozornost a krade čas. Takže zase, jak jsem říkala, letošní rok sedmičkový je rok efektivity a opravdu všechen čas, který vám byl dán, je váš. Každá vteřina. Neexistuje nic jako volný čas. Všechno, čemu věnujete svůj čas a svoji energii, by se vám mělo nějak vracet. A když se vám to nevrací, tak potom to, kam ten čas, tu energii dáváte, se stává zlodějem toho času vašeho a vaší energie. Tady je potom rozhodnutí. Jo? Tady vlastně, když si uvědomíte to, co vás ve vašem životě okrádá o čas a o vaši pozornost, o vaši energii, pak máte možnost to z toho života odseknout. Ale proč se to neděje snadno nebo lehce, nebo proč už se to nestalo? Protože možná toho zloděje svého času a své energie, ať už je to cokoliv, považujete za pilíř svého života. Může tam být až určitá forma závislosti nebo lpění na tom, co považujete za nezbytné, neodstranitelné, základní, zásadní ve svém životě. Ve skutečnosti je to ale žrout času a pozornosti. No tohle nemusí to souznít se všemi, ale je to docela zajímavé vedení. Se zase v tom blíženeckém období na tohle podívat a využít ten rozptyl těch myšlenek a podívat se, kam nám některé myšlenky utíkají a kdo nám takhle potom třeba čerpá naši energii skrze naši mysl. Ještě tam bude jedna karta. Kněz. Jasně, autorita. Nejvyšší autoritou sobě jsem já sama. Sundat si z piedestalu rozumy druhých, sundat si z piedestalu všechny lidi i jiné bytosti, kterým bychom měli potřebu odevzdávat zodpovědnost za svůj život. Stát se skutečně tím veleknězem sám sobě.
ani bytosti vyšších řádů tu nejsou od toho, aby přebírali zodpovědnost za náš život, aby řešili naše situace a naše životy. Mohou nás vést, mohou nás chránit, mohou nám ukazovat cestu, ale nechtějme ani od bytostí vyšších řádů, andělů, archandělů, mistrů, bohů, jakkoliv je nazýváte, nechtějte od nich, aby přebírali zodpovědnost za vaše životy. To ponechte sobě. Že to nám říká dneska velekněz. Takže já myslím, že jsem v tuto chvíli předala vše, co mělo být předáno k období blíženců roku 23. Takže vám přeju krásný zbytek května, krásný červen a pomalu se budeme sunout blíženeckou energií k letnímu slunovratu. A někdy brzy. Na shledanou.